Kapitola: Sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 8, cvičení 5. Přečteme si zadání. Prohlédněte si grafické znázornění, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Žáci soutěžili ve sběru papíru. Okolik kilogramů papíru méně nazbírala Natálka než Lucka? Vypočítáme slovní úlohu, takže nejdřív zápis. Natálka. Aha, ale tady není žádný číselný údaj, kolik Natálka nazbírala. Tady je napsáno, prohlédněte si grafické znázornění. Jo, tohle je. Jo, teď jsem pochopil. Natálka znázorněno modrou přímou čárou, tak spočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ale čeho? Papír ten se nezbírá přece na dílky, ale na kilogramy jednotku hmotnosti mám tady. Takže u Natálky zapíši 6 kilogramů. Lucka. Zelená přímá čára, jak pak je dlouhá? Kolik dílků? 10, 11, 12 dílků. Jenže ten papír sbíráme na ty kilogramy, takže 12 kilogramů značka KG. To už jsme slyšeli. A já mám zjistit, co pak? Okolik papíru méně nazbírala Natálka než Lucka. Natálka, vidím, to je kratší, to je méně. A okolik méně, no to je vlastně tady tenhle rozdíl. Tady to. Tak, jak to vypočítáme? Když od toho většího čísla odečteme menší, čili jako jsme to takhle zkrátili, tak nám zbyde tady ta část. 12 kilogramů začnu psát hned na začátku, aby se mi to tam vešlo, protože tam musím, když počítám kilogramy, psát jednotky minus 6 kg. A se to trošku potká. To není moc hezké, no ale nevadí. Rovná se 12 minus 6, rovná se 6 a nezapomenu na jednotky. 6 kg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano, i na znázornění jsem to zkontroloval. Tak a teď odpověď na otázku okolik kilogramů papíru méně nazbírala Natálka než Lucka. Natálka nazbírala o 6 kilogramů méně. Tak, odpověď. Na začátku velké písmeno. Na... tá L... K... Takhle by to byla Natalka. Natálka. Natálka. Nazbírala na, s, jako sebere, naz, jaké i? Jaké i? Já teď nevím. A tady měkké. Nazbí, ra, la. Nazbírala, ono to taky není ve vyjmenovaných slovech. O, šest, kilogramu, kilogramu, méně, m, e, -ně. méně, slabiku nepíšeme, píšeme, takže háček je nad e, méně, a tečku na konci věty. Slovní úloha vypočítaná, teď se do toho puste vy.